Výstava Fenomén umění fantasy, sci-fi a dobrodružství přináší srovnání české, slovenské a americké tvorby. Vystavená díla jsou tím nejlepším, co bylo za posledních 20 let od vystavených autorů vytvořeno. Především je to rovina tematická a druhá je otázka zpracování. A pak tam máme ještě tu část, že tady můžeme vidět originály, ať už akryly, oleje, nebo jsou to práce vytvořené v počítači a vytištěné na plátno, nebo vytvořené a zvětšené, přetištěné právě na ty velká plátna. Výstavu hostí Galerie 1, kterou provozuje první městská část. Jsem rád, že Galerie 1 spolupracuje s Galerií Nemesis, vlastně z těch zapůjčený x obrazů, žánru, sci-fi a fantasy. Je to velice hezký, moc se mi to líbí. A asi je to platný v dnešní době, když vidíme v kinech hodně amerických filmů typu jako komiksů, ať to jsou Avengers, Captain America a podobný, tak jsem rád, že máme i my něco podobného na Praze 1. Obrazy žánru fantasy, sci-fi a dobrodružství ukazují ženy v roli bojovnic, draky, netvory nebo i kosmické lodě a bojovníky ve vesmíru. Já se, dá se říct, nezaměřuju na v podstatě žádný vyloženě směr, protože mám rád sci-fi obecně. Nejenom fantasy, ale i sci-fi. Tohle to jsou zrovna příklady mého mládí, protože jsem velice rád četl Verneovky a to jsou vlastně obrazy podle verneovských motivů. Naproti jsou obrazy, které jsou spíš abstraktní. Jedním z cílů výstavy je ukázat nejen odborné veřejnosti přínos a estetiku žánrů, které se dnes promítají prakticky do všech současných tvůrčích oborů. Výstavu v Galerii 1 můžete navštívit do 27. února. Jaroslav Brousil, Televize Praha.